Býváte takhle nervózní? No, tak po té dlouhé době už se snažím dokonce s tou nervozitou. Řekni to si. S tou nervozitou. Děkuju. Pracovat i tak, že vlastně, když je člověk až moc v klidu, takzvaně to má jako trošku na salámu, tak to taky není úplně dobře. Takže vlastně to k tomu patří a těším se, vlastně to převládám.